Majitel se toho trošku nebojí, trošku jako vyhodil penízky. No mě to vrací zpátky za počítač na Need for Speed. Ama Tokyo, Fast and Furious, drift. Čus, vítám tě u nového videa na mým YouTube kanále. Dneska si ukážeme tady tu krasotínku, kterou už jste viděli. A ta krasotínka se jmenuje Nissan 350Z. Není to úplně obyčejný Nissan 350Z. Tohle není úplně obyčejný motor. Je to motor typ HR. A ne Libor, není to podvozek, je to motor a není na okruhy. A liší se tím, že má dvě sání. Jedno na každé straně. Obyčejný Zetko má jedno sání velký, který vede nějak tudy. Tady to má vlastně jedno sání tady, druhý sání tady. Plus je tu sériový výkon 230 kW. Obyčejný Zetko má 206 kW, tady to má 230. Plus tady týpeček má udělaný olejový chladič, aby to chladilo, protože tady ty motory dost hřejou, takže je tady navíc olejový chladič. Co se týče tady těch úprav, tady v motorové části, tak jsou tady ještě červené hadice, aby to asi ladilo. A je tady dodělávaná asi tady ta Spira. Ona je tu Origo nějaká, ale tady ta je aftermarket. Tady ten motor má najeto 5000 od kompletní generál, takže je to zajetý auto. To se nám líbí. Když tady zůstaneme u předku, tak tady máme nádech na ten olejový chladič. Nevím, jestli ho tam vidíte, ale je tam, kouká tam na mě. Což je jako fajn takový bonus tomu, že to prostě chladí. Je to dodělán nějaký lipot, co koukám. Ta červená se k tomu hodí brutálním způsobem. Fakt je to hezky. Já úplně červený auto, jakoby úplně si v něm nelibuju, ale tady to vypadá fakt hezky. Ta červená k tomu sedne jak prdel na hrnec. Plus tady máme tady tu japonštinu. Jo, to nám asi ukazuje, jakým směrem máme jít. Ne, dělám si srandu samozřejmě. Je to taky spekulativní, komu se to líbí, komu ne, napište do komentáře. Ale co je brutální, tak jsou tady ty konkávní kola, který se tady taky neskutečným způsobem hodí. Vypadá to fakt brutaliózně. Nevím, co jsem teď řekl za slovo, ale prostě je to hustý, jo. Jsou to Japan Racing JR, nevím, 32 asi. A jsou na nich brutální pneumatiky, semisliky, Cup 2R. Svítí slunce jako blázen dneska a ty kamínky jsou tam přilepej, ale potom zůstávají díry jako blázen. Tady to je všechno od těch kamínků. Když se přesuneme tady na předek, tak tady máme Cup 2, ne Cup 2R, ale Cup 2. Majitel se toho trošku nebojí, trošku jako vyhodil penízky za pneumatiky. Tady to máme hezky vytočený, takže tady krásně uvidíme, tady kamínek, pic a vidíme tam tu děuru. Ale to je prostě úděl těch semisliků, ono to drží jako blázen, ale prostě jsou hrozně měkký. To auto jako celek vypadá hezky. No mě to vrací zpátky za počítač na Need for Speed a je to krasotínka, je to krása pohledět. Tady má šerif dodělaný křídlo, jakože dobrá rampa. No má tady to vystřeluje ten vzduch až někam do nebes. Máme tady titanový vejfuk označky Timotej a vlastně je to dodělaný na jednu stranu, protože Origo vlastně jsou dvě taky menší koncovky. Tady je vlastně jedna velká vlevo a je to koncovka jako Magor. Jakože brutalita. A vlastně, když jsem tady, tak vlastně vidím i, že tu je tady ten difuzor, který tomu sekne. Když se přesuneme tady do interiéru, tak tady vidíme volant pošitý do Alcantary s červenou čárkou k autu samozřejmě. Tady tu brutální řadičku a samozřejmě Alcantaris, jo. Jinak je to tady vlastně de facto série, tak jak to má být. Ale tady týpeček nelenošil a udělal si teplotu oleje takhle krásně schovanou sem. No to nejde moc dobře zabrat, ale je to tady. Že tady nejsou nikde nějaký trubky, jo, jak to bejvá, že to tady navrtaný do palubovky a podobně, ale udělal to fakt takhle na hezko, že to je schovaný tady. A výduch furt funguje, jo. Že to je jakoby velice hezká práce. Takhle přesně bych to udělal i já, protože já úplně nemám rád, když se vrtá do těch palubovek, nebo když jsou tady taky ty tři půky, jo, to si úplně nelíbí, ale tady to je krásná prácička, krásný řešení, takže plusový body. Tady to Zetko je evropská verze, což je veliký plus, jelikož je tam samosvorný diferák, což je na srandičky super. Co se týká lehkej nedostatku, tak to auto je tak rychlý, že odlítávají kusy. Ne, dělám si srandu, ono se to tady nějak prostě povolilo a uletělo to za jízdy. Ono se to nějak povolilo, zřejmě tady, nabralo to vzduch a uletělo to, ale je objednaný novej, už je to na cestě, pak to jde do lakovny a bude to hezky krásný. Takže lehkej nedostatek, ale budeme dělat, že to nevidíme. No nic, jdeme se asi projet, ne? Ukážeme si zvoučky a jdeme se projet.
je pekelný. Jakože ten zvuček je eňo, ňuňo, jak jsem říkal. Sice tady asi budu muset trošku víc řvát, aby byl vůbec něco slyšet. Ale jako peci čos, jenom co tu chybí, tak je turbo. Ani by mi to nevadilo v tom manuálu normálně, já jsem spíš jako na ty automaty. Ten, kdo kouká na moje videa, koukáš na moje videa? Nekoukal. Ale tady to by mi nevadil ten manuál, protože to je slast pro uši normálně. Je ti teplíčko? Tady bych jako kráva. Very nice and beautiful. Tam sedíš jak pašák. Říkal furt, z toho vejfuku jde normálně symfonie. Linkr nic neříká, co? Čemu tady je ten lowrider? Odměřil jsi ho? Zaměřil. A už jsem dobrý s tou spojkou teď. Je to lepší. Ještě tak týden a bude to dobrý. Tak ne teda. Myslel jsem si, že jsem se zžil, asi ne. Asi tak jako prdne. Viděl pořádně. Ratatatata! Nissan 350Z Comfortline. Masáž to má, sedaček? Tak, já jsem to auto umyl, ať je to eňo, ňuňo, krásný zpátky, ať to nedávám špinavý, zpět majiteli. Co bych tomu řekl, to auto je krásný, jede krásně, možná je tady trošku ozvěna, ale to nám nevadí. Co jsem ještě neříkal o tady tom autě, tak je to, že je na prodej. Je na internetu za nějakých 450 000. Kdo to koupí přes tady to video, že třeba u prodeje řekne nebo že napíše majiteli zprávu, že to bere přes moje video, tak je tam cenovka 400 000. Což je velice působivá nabídka, protože za 4 kilča tady máte dobrý auto, co zní úplně libózně, co funguje krásně a samozřejmě tady bude ta lišta. To je asi logický. No nic, tady to je konec videa. Doufám, že se video líbilo. Napište mi svůj názor na tady to 350Z do komentářů a já se s váma loučím. Lajky, komentáře, odběry a zatím páčko.